Ahoj děti, podíváme se na stranu 64, je nadepsána diagramy a grafy. Co to je, to se dozvím asi zde. Diagramy i grafy jsou grafická znázornění údajů. Znázorňujeme do nich údaje, které potřebujeme porovnat. Existuje mnoho typů grafů a diagramů. Aha, prohlížím si tuto stránku a vidím tady různé typy. Grafů. Takže pojďme se podívat na cvičení 1. Na obrázku je graficky znázorněno, jak žáci odpověděli na zadanou otázku. Takže to grafické znázornění je tady ten kruh, který je rozdělen na části, kterým říkáme výseče. Takže tohle to je výsečový graf a vidím, že žáci odpovídali trojím způsobem. Nevím, ne a... Ještě ano. Úloha A, kterých odpovědí bylo nejvíce? No, největší část zabírá ta výseč, nevím. Takže říkám, že nejvíc je odpovědí, nevím. Nejvíce bylo odpovědí, nevím. Kterých odpovědí bylo nejméně? Tak nejméně bylo odpovědí, ne, protože tady je ta výseč nejmenší. Nejméně bylo odpovědí, ne. Bezvadný, tak tohle jsme dokázali vyndat informace z grafického znázornění, z kruhového grafu.